Snažím se nechodit večer ven a jako vyhejbat se parkům. Malí romský kluci tak vlítli na jednoho malýho kluka a chtěli po něm ten kluk měl, já nevím, pár korun u sebe, že jo, co měl do školy a i od toho obrali. Přepadávají tady lidi a člověk, aby se bál za chvíli vyjít ven, no. My jsme taky lidi, my nejsme děťata. A nás skledano. Policajtem jsem mluvil, vám musíte povídat někam se schovat. To je váleční doba, nebo co? Za Komančů, když se na ně zarupalo, tak utekli a teďko jsou zvyklí rovnou vytáhnout kudlu. Nejvíc to asi vyvrcholilo vlastně s tím znásilněním té holčiny. A pak to hodí do médií, že jsou diskriminovaní, píše se o tom v novinách a takový a je to zkreslený. No je to rasismus naroby, dneska úplně automaticky. Tam ty si můžou dovolit cokoliv už a my aby jsme byli sticha. On to problém byl vždycky, ale ono se jasně řeklo, no dobře, tak musíme s tím počítat, že tyhle ty lidi problematický jsou, tak ono jsme u toho, že se jim začali tolerovat jakýsi jejich prohřešky a řekl se, no dobrý, ono to nemá cenu ani někde nahlašovat, protože co si řeknu, co si na něm vezmu. Ukradli mě kola, ukradli mě dřevo, ukradli mě na co přišli. A je tady spousta Romů, kteří tady nemají ani trvalý pobyt. Pak už došlo k znásilnění tady v centru města jedné 21leté dívky a tak to odstartovalo tu explozi toho problematického soužití. Nejsou všechny stejný, jsou některý dobrý, jako bílí, když to tak řeknu, jo, některý jsme dobrý, některý jsou opravdu taky přepadávají nebo znásilňují děti, jo, já si myslím, že to je asi na obě strany, akorát, že u nich to je to prostě řeknou, jsou to Romové a tím už to mají zhoršený. Já si myslím, že tady nikdy to nebylo tak tuhý, jako k čemu tady došlo, kdyby hned jako nedělali, že Bůh ví, co se tady dělo tady. Já si myslím, že zase to tady, já tamhle jako třeba v Litvínově nebo Bůh ví, kde to bylo stokrát horší než tady. Lidi, co tady dělali bordel, pozavírali. Všechno možný. Tady byl vždycky klid. Jo. To nedělala většina, to dělalo pár lidí, to dělalo 5-6 lidí a ty už jsou dávno pryč. Tak já jsem po té události, kdy proběhlo to znásilnění, vlastně vydal ostrý prohlášení. Prostě cikáni se tady producírujou, obsedávají lavičky na náměstí, přepadají, znásilňujou a na mě bylo poté následně podané trestní oznámení za hanobení rasy národa a podněcování k rasové nenávisti. Chce být populárnej, tak ať bude populárnej, ale jinak tím působím. A než takovým působím, co nás jenom takhle ponižoval, jak nějaký zvěřata. A ne lidi. To nejde. A my se bránit nemůžeme. Od pana starosty to je spíš nějaká prostě mediální, kterou si chtěl udělat prostě, já nevím, no, prostě asi zviditelnit se chtěl spíš asi kvůli tomu. Já jsem v životě nebyla trestaná, jo. Já jsem v životě nebyla zavřená, jo. V životě jsem nevím, co to je kriminál. A takhle dělat, jako tady s člověkem, on jedná, tak tady žádný jednání není. Pan starosta vlastně otočil v čase, kdy měl ještě přidat. A to byl ten problém. A vybral si k tomu ten nejméně vhodný okamžik a tu nejméně vhodnou záminku. Došlo ke znásilnění, které on velmi etnizoval. Pan starosta Louda je ve vedení radnice starostou už 17 let. V podstatě celou dobu měl možnost tu situaci řešit. Už v 92. roce jsme používali institut veřejných prací, veřejně prospěšných prací. Měli jsme romského koordinátora, dneska máme terénního pracovníka, jsou tam občanská sdružení, který město podporuje, takže jestli někdo tvrdí, že chrápeme, nic neděláme, to právě vyvrcholilo v to, že prostě obráceně ta majorita říká, no jo, dobrý, tak vy tady prostě děláte toho tolik pro ty cikány, že prostě oni opravdu vůbec nic nemusí dělat. A potom se divíte, že oni z nudy, nebo už prostě se nudějí, tak otravujou a dělají nepořádek.
Já jsem měla v úmyslu a mám stále v úmyslu se do Nového Bydžova ještě podívat, s panem starostou si promluvit, abych sama viděla na vlastní oči to, co ty místní samosprávy v podstatě dělají, na co se stěžují, a abych to dokázala i nějak ohodnotit jinak, než pouze tedy na základě zprostředkovaných informací. Máme tady takovou slovní ekvilibristiku různých institucí, ale to jádro problému se řešit zatím nedaří. Ale dole si mluvíš, ticho držu, jak mluví. Tichučko, já se s ním nehádám, klídek. Můžu přiznat, to mě nese. Jak se domluvíme, kolik nám dlužíte? 150 000, Mariane. Jasně, já to nemůžete nikdy splatit. Veřejné mínění jakoby mělo pocit, že z hlediska většinového obyvatelstva už bylo pro řešení té romské otázky uděláno dost a že nyní je čas na samotných Romech, aby také předvedli svou část domácí úlohy. 150 000 nejsem v životě schopen zaplatit. Zaplatím po 5 000, si domluvím na... Ani nechcete. Už jsme měli zprátkový kolem. Já věřím, dobře. A nevíš, jak já mluvím, Ježiško. Co já to mluvím? Jak si matická máma vypít? Agentura pro sociální začleňování vznikla v roce 2008 vládním usnesením a má v podstatě dva úkoly. Ten první hlavní úkol je pomáhat samosprávám, městům a obcím v České republice při sociálním začleňování. Dalším úkolem agentury je pomáhat na té státně správní úrovni, koordinovat práci rezortu a dalších institucí státní správy tak, aby vlastně jejich politiky směřovaly i k sociálně vyloučeným obyvatelům v České republice. Co se týká agentury pro sociální začleňování, tak já to chápu jako jakési alibi vlády, že řeší romskou situaci. Agentura dělá duplicitně to, co dělají jednotlivá města. V Chomutově máme zpracovaný komunitní plán v sociální oblasti. A ta agentura v podstatě mapuje, co město má zpracováno, bez znalosti místního prostředí a vytváří spousty analýz, které jsou téměř k ničemu a uvádí tam nepravdivé údaje. Na rozdíl od těch analýz, které si zpracovalo město, samozřejmě za pomoci odborníků. Zabradli chybím samozřejmě. A tady ještě je. Dobré. Že jim to nevadí, že ty děcka třeba zbožou spát. Známe případy celé řady starostů a starostek, kteří úmyslně, řekněme, zneužívají situaci ve vyloučených lokalitách, vytvářejí jakési antagonní postoje mezi majoritou a tou minoritou nebo těmi, kteří žijí ve vyloučených lokalitách. Říkají, to jsou lidé, kteří nechtějí se začleňovat, kteří si vlastně za svoji situaci mohou jenom sami, kteří jsou, řekněme, nepřizpůsobiví, jsou to neplatiči, podobné termíny používají k tomu, aby vlastně označili tu skupinu jako jakéhosi nepřítele a potom si na nich vystavili, řekněme, vlastní politiku nebo úspěšnou politickou kariéru. Ona se stará paní Janačková, pomáhá nám. Jo, paní starostka nám pomáhá zase. Ona není špatná, nejdobre paní Janačková. Paní Janačková nám pomáhá. Tento problém, když starostové chtějí řešit, tak velmi často narážejí na vyšší vládní kruhy. To znamená instituce, které najednou zjišťují a varují tady tyto obyčejné v úvozovkách starosty, že je to politicky nekorektní, že je to nesprávné, že je to neslušné, že je to netaktní a tak dále. Takže to bude jo, paní starostko, kontejner. Kontejner by tu měl být. Jo? Dobře, paní starostko. Já tak tady. No to jsem ráda teda. No správně, ano. V poslední době u nás narůstá určitým způsobem aktivita extremistických skupin, které si sami za sebe snaží přisvojit řešení otázky, této tedy romské otázky. A to si myslím, že je velmi nebezpečné. Centrum Litvínova krátce po 14. hodině na náměstí dorazili na neohlášený pochod asi 300 pravicových radikálů a neonacistů. Radnice shromáždění obratem rozpouští a žádá o pomoc policii. Myslím si, že je důležité o tom mluvit. Je špatné, když člověk, když mluví o těchto problémech, je označován za rasistu. Teď to je úplně na hlavu postavené, pro Boha. O problémech se musí mluvit, aby se našlo řešení. Ale strkat hlavu do písku a říct, to problém není, anebo když se o něm mluví, tak ty jsi rasista, no tak to je věc, s kterou zásadně teda nesouhlasím.
Já nikomu nevyrožuju. Tak pojď mi nebude říkat třetí, když tohle mi má... Jsou takoví ti, kteří říkají, ano, musíte to dělat tak a tak, buďte opatrní a nedotýkejte se ožehavých témat. Když to ti konkrétní starostové na těch malých obcích to musí řešit. Ten starosta musí během hodiny rozhodnout, co s obrovským problémem. A to tomu nevyřeší žádný ministra, žádná nezisková organizace, prostě nikdo. A ve chvíli, kdy udělají nepopulární, ale spravedlivé opatření, tak ten moment se i v novinách objevuje, že se starostové chovají minimálně nekorektně nebo dokonce až vyvolají rasistické nálady. Takže od schodiště vpravo, tady je to úplně zdevastované. My, abychom u soudu mohli dokladovat, že máme pro toho určitého přístřeší, tak musíme nahlásit určitou adresu. Takže my řešíme, než soud vlastně proběhne, ty všechny 3 kola, tak řešíme to, že ten přístřešek, což je v této chvíli přístřešek, musíme zazdit, protože by dopadlo tam, jak tam byl. Proto my máme tady zazděné byty, aby, když soud rozhodne, že se teda onen člověk musí přestěhovat, tak odjezdíme a máme byt relativně čistý. No a tady je zazděný byt a už probouraný. Fajn. Takže asi tam nám někdo spí. Ministr Kocáb chce všechna geta zrušit a jejich obyvatele začlenit zpátky do společnosti, jenže podle odhadů ministerstva by to stálo až 15 miliard korun. Zušlechťovat geta, to je prostě dlouhodobě jasné a vyzkoušené nesmysl. No a když se podíváme například na takového Kocába, kdysi známou postavičku v dnešní době zapomenutého člověka, tak když si tak zvážíme, co vlastně v této oblasti jako udělal, tak zjistíme, že to byl jeden z těch lidí, kteří místo, aby tu situaci uklidnili a řešili, tak spíš vyvolali rasové nálady. A víte, co tady máme baraku? Myši. A platíme byty. A my tu máme myši a oni s tím nic jako nedělají. Jak to je možné? Neziskové organizace mají roční rozpočet zhruba 10 miliard korun a jejich necelých 100 000. To znamená, že by se dalo říci, že na jednoho nepřizpůsobivého občana je jedna nezisková organizace. Když to tedy zlehčím, to by přeci na situaci v České republice muselo být vidět. Jednoznačně. Ale ta situace se neustále zhoršuje. To znamená, že ty peníze opravdu tečou do neziskovek zcela neúčelně. A je nutno se podívat na to, a to si myslím, že je velmi málo medializováno, že je tady spousta dobrých příkladů. A pokud nebudeme ukazovat tyto dobré příklady, a já vím, že pro média nejsou samozřejmě atraktivní a mediálně atraktivní, vůbec ne, ale já si myslím, a to bych chtěla ve své funkci zdůraznit, že je nutno ukazovat i ty dobré příklady a tím pádem i obracet mínění veřejnosti, většiny tedy, tím trošku jiným směrem. Je lidské pomáhat druhým a pokud se někdo dostane do sociálně slabé situace, tak si myslím, že je povinností, určitou povinností státu v určité míře těmto lidem pomáhat. Pokud je snaha z obou stran, tak ten pokrok tam je. Pokud je snaha jenom z jedné strany, tak ta snaha je jakoby zbytečná. Ono někdy většinová společnost si třeba zmyslí, že Romové nechtějí nic dělat, chcou se jakoby nechat jenom vést a čekat, co bude uděláno ze strany majority, ale opravdu, kdyby všichni viděli a přišli do té komunity a poznali trošku ty lidi, tak si myslím, že změní názor. Jo. No a tady mají děti, ale tu není ustláno, oni si musí uklidit. Po sobě, to já neuklízím. Kluci. No. Jak jsme se tady nastěhovali, tak jsme měli jednu postel a skříň. A starší synek spal na zemi na matraci. A bydlíme tady 4 roky, takže to je 4 roky práce s manželem.
No tak vždycky 500 tam na bok, já jsem taková už, já jsem tak vychovaná. A vážím, co dům dá, a když jsou peníze, to vás donutí. Vždycky se snažíme ty lidi do toho zapojit, aby oni byli hlavní ti aktéři, kteří vlastně dělají něco pro sebe. My jim to vlastně jako jenom umožníme díky těm financím, protože třeba oni ty finance nemají. Tady by, když vezmu takový praktický příklad, že ti lidé by si třeba tady nenašetřili na vybudování dětského koutku, který byl tady potřeba, tak by tady nic nestálo. Děti by pachaly vlastně třeba trestnou činnost. Taky jsem zlobil. Měl jsem svou partu a dělali jsme různé naschválí a taky věci, ale postupem času, když jsem tady docházel, pak jsem si uvědomil, že tohle je dobrá věc tady, že tihleti lidi se nám věnují a věnují se proto, aby jsme k něčemu došli a že když tu přijdu a řeknu, mám nějaký problémy, potíže, že si mi budou věnovat. Já si myslím, že každý člověk si uvědomuje, že nelze globalizovat. To znamená, jestliže řekneme, že existuje populace jakákoliv, ať jsou to Vietnamci, Češi a podobně, tak tam nejsou pouze dobří a pouze špatní. Tam je vždycky nějaká procentuální odlišnost. Před těmi 4 lety to byl týden, co týden byl nějaký takový problém. Já jsem měl strach chodit domů, odešel jsem na den pryč a měl jsem strach přijít s tím, co zase budu. Jestli budu mít vybité okna, aby jsem měl cihly naházené do oken jednu dobu. Protože jsem něco řekl nebo nějak se projevil asi nedobře. Byly tady vedle domy. Tady byl taky vedle dům k tomu připojený, prostě to byli, jak říkám, ti problémoví sousedé, kteří dělali tady největší bordel, když to tak řeknu. Měli prostě roky soudní vystěhování, nic se nedělo, naprostá nevymahatelnost práva, na černo se připojovali na mě na elektřinu. Nešlo s tím nic dělat, člověk mohl upozorňovat, každou chvíli tady mohli jezdit ČES a protože jim právě nic nehrozilo, protože ty zákony a to právo prostě nefunguje, takže si mohli dělat, co chtěli. Je to tak, jako kdybyste hráli, se hraje hokej a teď si představte, že každý ví, že tam jsou nějaké mantinely a ten hráč střelí ten puk a ví, že dál to neletí, že se to od mantinelu odrazí. A teď si představte, že jedno mužstvo by střelilo a ten puk by letěl 100 metrů dál, protože ty mantinely by každé mužstvo mělo někde úplně jinak. A to nejde. Ty mantinely musí být pro všechny stejné, a pak to bude fungovat. Tím, že se některé problémy neřeší stejným způsobem, tak vyvolávají frustraci u lidí z většinové společnosti. Ty to cítí jako nespravedlnost. Proč oni mají pracovat, proč oni musí dodržovat zákony, platit všechny pokuty. A pak je tady skupina lidí, kteří je plnit nemusí. Dneska panuje taková nálada a lidé jsou zlí, tak jako já jsem taky byl prostě ze začátku hodně zlý na samotné ty lidi, třeba na tu menšinu. Ale ne, problém není v nich, ale problém je v systému, ve společnosti, ve vládě, v zákonech, v tom, že není vymahatelnost práva a že pro každého platí jiné zákony, že se měří dvojím metrem. Teďka jsem řešila případ jednoho Roma, který vycestoval do Anglie. Tady sice měl byt, opustil ho, ale neplatil, vznikaly mu samozřejmě dluhy. Teď se vrátil a chce se nastěhovat zpátky do toho bytu, kde už má v této chvíli asi přes 100 000 dluhů. A když s tím nesouhlasíme, tak my jsme rasisti, no, tak to je tak. Oni jsou schopni zdevastovat takhle byt během pár dnů. To není dávno, to jako neznamená, že to nemáme v evidenci, že ten byt je prázdný. A tady zřejmě asi bydlel někdo, já teďka nevím podle seznamu, ale někdo třeba asi je ve vazbě, nebo na chvilku v Anglii. My chudáka necháme na ulici, protože má dluhy, zdevastoval byt.
Tak kdyby tohle to udělal bílý, tak ho samozřejmě na té ulici necháme taky. Není to argument proti tomu, že by Romové měli říkat, podívejte se, vy jste rasisti, protože jste nechali na ulici jenom Roma. To bude pravda, Všichni to budeme platit. Je to z našeho rozpočtu samozřejmě, takže budeme to likvidovat tady na naše náklady z rozpočtu obce. Já vůbec nic nemám proti Romům. Mě vadí, když někdo se chová tak nestandardně a nedodržuje základní normy. Někomu třeba fakt podat tu ruku a vytáhne to ven. A někomu můžete dávat ruku pořád a on tu ruku vám nedá. On nechce tu ruku. To je konec, to je tam konec. Spolupracujeme s romskou firmou na opravách obytných domů. Bratři Čonkové dělají pokrývačské práce, výškové práce na střechách a jsme s nimi strašně spokojeni. S paní Lianou Janačkou Starovskou se pracujeme dobře. Já tu žiju třeba 20 roků v Mariánských horách a já jsem s tím v životě neměl problém. Ba naopak myslím, že to je ženská na správném místě, jak má být. Myslím si, že kdyby jich bylo víc, takže by to určitě navedlo tu dobrou atmosféru k soužití a ke spolupráci mezi minoritou a majoritou. Já jsem hrdá na to, že mám manžela Roma. Manžel mi nepije, pracuje, živí nás, stará se o nás a co? Víc můžu chtít? Nic. Asi má v tom pravdu ve všem, co říká, no. Že nejsou žádné rozdíly. Tak by to nemělo ani být, no. My ani neděláme rozdíly, nikdy jsme ani nedělali. Zaměstnali bychom je a můžeme pracovat. Hlavně ty chudáky, kteří jsou pořád brečí, že nemají práci, nemají peníze, nemají nic. Tak ať se ukážou, jak pracují, jestli umí, jestli chtějí pracovat a potom můžeme si udělat stránku. Hlavně si nevystěžujou. No. Problém je tehdy, když děti nevidí své rodiče vlastně nikdy pracovat, když celá generace dětí vyrůstá v podmínkách, kdy kultura práce vlastně nikdy tam nebyla přítomná, kdy vlastně děti nikdy neviděli rodiče pracovat a nemají to jako něco samozřejmého. A ti, co nechce, jak se říká, podat ruku nám, tak to je zle. Ty lidi potom chodí a vylívají nic jiného. Oni nepracují, takže oni mají čas na takové věci. Chodit, hledat a co a nacorit. A pak chodí a brečí. Bohužel se v Česku realizují výzkumy veřejného mínění, které se respondentů ptají, jestli nevraží na Romy. A bohužel jich většina odpovídá, že ano. Bohužel většina říká, že nechce Roma v sousedství. Podle mě jsou ty výzkumy velmi nebezpečné, protože paušalizují. V Česku je podle informací, které máme k dispozici, asi 160 až 170 tisíc Romů a já si neumím představit, že by všichni byli jako jeden. Lidé, kteří jsou nespokojeni se svými podmínkami života, jsou frustrováni, mají zároveň pocit, že jsou v tom nespravedlivě a že někdo někomu nadržuje na rozdíl od nich, kteří na tom jsou špatně. A právě v tom pocitu ukřivděnosti se objevuje i ta romská problematika. Proč vlastně dnes, když člověk řekne to, co se opravdu děje a týká se to Romů, je nazván rasistou? Kdyby došlo ke znásilnění jiným člověkem, tak by řekl, byl tady Polák, Vietnamec, Rumun a znásilnil, došlo ke znásilnění a řekl by jinou národnost. Vyvolalo by to takovou nevraživost? Určitě ne. Ale moje svoboda končí tam, kde by omezovala svobodu nebo práva druhého člověka. Každý ať si dělá, co chce, ale ať to nezasahuje do práva druhých lidí. Pokud se hovoří o české společnosti jako o společnosti, která má někde tam v pozadí rasistické sklony nebo že je xenofobní, tak si myslím, že to není pravda. Já sám mám desítky přátel mezi Romy a nedokážu říci, že jsou stejní, nebo že bych se všemi z nich měl stejné problémy, nebo se všemi z nich byl stejně rád nebo nerad. Ale já si myslím, že je velmi citlivá česká společnost na to, jestliže se děje nějaká nespravedlnost. No, tak co máme dělat, a nic? To my neřešíme. Na to jsou jiné zase hlavy. Každá nespravedlnost automaticky vyvolává protinálady. A já se obávám,
aby právě to, co je považováno za politicky korektní, ať ze společenského, ekonomického nebo jakéhokoliv hlediska, by nebylo příčinou, aby tato společnost se stala čím dál tím více latentně rasistická. Oni mě neznají, oni mě nepoznali. Takže ono pohledem můžou říct, že jsem ciganka špinavá, ale oni mě neznají osobně, jestli to tak je. Takže...